Zdravím všechny fanoušky výzkumu i výzkumníků, vědy i techniky. Je tady nový rok a s ním také nové studio, nová znělka a nový obsah magazínu Česká věda. Na začátek se podíváme za našimi krajany roztroušenými po jihovýchodní Evropě. Já se věnuju dlouhodobě studiu krajanů, to znamená lidí, kteří původně žili na území českých zemí. Mluvím o 18. 19. století, kdy velké počty lidí odchází převážně do jihovýchodní Evropy, ale dokonce i do zámoří a podobně. A mě v mém výzkumu zajímá, do jaké míry se například uchovávají do současnosti jejich kolektivní identitu, jaké si povědomí o tom, že přišli vlastně z českých zemí. Můžu dát třeba příklad Banátu, to je historické území, které se dneska nachází v dnešním Rumunsku a Srbsku. Mě fascinuje tam Banátu to, že je to etnicky nejpestřejší oblast vlastně v Evropě. Nachází se tam zhruba 16 národností a tito lidé tam spolu nějakým způsobem koexistují. A tohle je nějaký moment, který mě jako vlastně fascinoval a k tomu tématu přivedl, jak vlastně funguje ta nějaká i komunikace mezi těma lidma, jak tam funguje vlastně ten normální běžný život. Automaticky předpokládám, když hovoříme třeba o krajanech, že oni mají v sobě něco jako národní identitu, jsou svázáni s Československem, Českou republikou a podobně. Ale vlastně v terénu jsme přišli na to, že vedle těch národních identit nebo těchto forem identifikací jsou i jiné, například jako náboženská, nebo sociální, nebo nějaká regionální. Takže já třeba o těch krajanech hovořím jako o nějaké jako skupině, která situačně vytváří to společné my. Není to jenom o tom v jejich vztahu třeba k té bývalé vlasti, potažmo k dnešní České republice, ale i o tom, že si dosud uchovali tu víru svých předků, která je například v tom prostoru Vojvodiny strašně důležitá, protože to je to, co je odděluje třeba od těch místních Srbů, kteří jsou pravoslavní, Češi tam jsou katolíci, mají strašně silnou tu sociální identitu, to povědomí o tom, že pracují jako zemědělci někde na polích, prostě v těch vesnicích a to je prostě ten vztah k půdě, je pro ně jako strašně důležitý moment, který se i předává jakoby do současných generací. A pak je to samozřejmě ten nějaký moment toho, že už se cítí být součástí toho regionu. To znamená, pro ně je strašně už důležitá i ta regionální identita, například to uvědomění, že my jsme z té Vojvodiny, což je dost specifický region v rámci toho Srbska. Takže já vlastně v té své práci nebo v tom, čemu se věnuji, se snažím i podat takovou jako kritiku toho čistě jenom nacionálně laděného vnímání nějakých třeba identit nebo skupin. A z Banátu zpátky do studia. Teď už nás čeká nejoblíbenější a možná také nejdůležitější hmyz světa. Podíváme se na něj ve Zbrusu novém cyklu Víte, že? Včela. Patří k nejznámějšímu společenskému hmyzu. Bez ní by nebyl ani med, ani opylené rostliny. Včela sbírá do svého medného váčku nektar z květů. Proces tvorby medu začíná již při letu do úlu, kdy včela nasbíraný nektar obohacuje výměšky svých žláz. Pokračuje předáním dalším včelám a uložením do buněk. Dochází tak postupně k odpaření vody z nektaru až na 15% a tím je med bezpečně konzervován. Proces zrání medu ve včelstvu trvá několik dnů. Je-li med téměř zralý a buňky plné,
zavíčkují včely med voskem. 95% látek v medu tvoří cukry. Nejvíce je zastoupena fruktóza a glukóza. Důležitou součástí medu jsou také kyseliny, bílkovinné látky, tuky, vitamíny, antioxidanty a minerální a aromatické látky. A máme tady aktuality z Akademie věd. Prestižní ceny Neuron ocenili i objevy našich vědců. Fyzik Tomáš Jungwirth získal cenu za významný vědecký objev spolu s finanční odměnou 1 000 000 korun za jeho výzkum antiferomagnetu. Historik Michal Frankl získal jako první český humanitní vědec prestižní evropský grant ve výši téměř 2 000 000 eur. Bude společně se svým týmem zkoumat, jakým způsobem byly v 5 státech Evropy ve 20. století definováni, diskutováni, tříděni a přijímáni uprchlíci. Parazitolog Julius Lukeš obdržel letos jako jediný Čech ocenění Americké asociace pro rozvoj vědy. Asociace jej zvolila jedním ze svých elitních členů v rámci biologické sekce. V novém roce vás nebudeme pouze informovat o zásadních objevech. Rádi bychom vás také občas seznámili s lidmi, kteří za těmito převratnými výzkumy stojí. Představuji vám čerstvého laureáta nejvýznamnějšího českého vědeckého ocenění Národní ceny vlády Česká hlava. Profesor Jaroslav Doležel, člen mezinárodního týmu, který po 13 letech bádání rozluštil nerozluštitelný genom pšenice. Já si čím dál víc uvědomuji, že já mám tu práci rád ne proto konkrétní, co dělám třeba, ale proto, k čemu to je. Genetika rostlin je široké téma. Konkrétně já a můj tým se zabýváme strukturou dědičné informace, čili snažíme se přispět k jejímu přečtení, k pochopení její funkce a využití získaných poznatků pro šlechtění, ale také pro odhalení procesů, které doprovázely evoluci rostlin a vznik kulturních druhů. Takže v tom našem případě to opravdu byly ty velké projekty čtení genomu ječmene, pšenice a v současné době třeba žita. To složení týmu, to souvisí i s atmosférou na pracovišti a to pro mě bylo také byla jedna ze zásadních věcí. Já jsem vlastně vždycky si představoval nebo toužil po tom, že do zaměstnání v vozovkách budu chodit rád. Zažil jsem období úplně na prapočátku, kdy to tak úplně nebylo, kdy jsme měli třeba některé vedoucí a kdy člověk byl spíš ve stresu a já jsem si vždycky přál, aby ti lidé všichni se na tom pracovišti cítili dobře, aby tam chodili rádi, takže pokud jsem to mohl nějak ovlivnit, tak jsem se vždycky snažil ten tým vést tímto způsobem, ale jak říkám znova, na tom to jsem nemohl zajistit jenom já. Já nejsem závodní typ, jo, soutěživý typ, to ne. Ale já jsem byl vychovaný tak, abych všechno, co dělám, dělal dobře. Zejména v té době, kdy já jsem dospíval, ještě v době toho starého režimu, vlastně nějaké velké šance na nějaké kariéry nebyly. Že člověk šel teda buď někam do průmyslu, nebo možná do administrativy. No a do těch továren se mě nějak nechtělo, nebo jsem si to možná neuměl představit na té vesnici, takže to zemědělství bylo v podstatě jasná volba. Zejména teda ještě díky vlivu tatínka, který byl zahradníkem, vedoucím velmi úspěšného podniku zahradnického, takže se tak nějak, to bylo také jako oboustranné, doma se počítalo s tím, že po tatínkovi možná budu pokračovat a pro mě to byla taková ta nejjednodušší volba. Při studiu na té Vysoké škole zemědělské, kde jsem studoval zahradnický obor, jsme si volili téma diplomové práce, ale tam musím se přiznat, že mě bylo zvoleno. A tatínek měl dojem, že se té škole věnuju málo a že bych měl dostat nějaký pořádný téma. A pan profesor to pochopil asi tak, že by to mělo být nějaké hodně dobré téma. A poslal mě dělat diplomovou práci na Ústav experimentální botaniky Akademie věd v Olomouci. Takhle, to byla Československá akademie věd. A já jsem najednou objevil prostředí, o které jsem do té doby vůbec neměl tušení, protože jsem byl opravdu kluk z vesnice a
věděl jsem, co se dělá na vesnici, ale věděl jsem asi, že existuje akademie, a to bylo tak asi všechno. A najednou já jsem objevil svět výzkumu, výzkumné práce, relativně svobodný svět v té době, zase v tom prostředí okolnímu, kde se čtyři zahraniční časopisy publikovalo se v angličtině, no tak to bylo něco, co mě absolutně imponovalo. Tam jsem viděl možnost vlastně pracovat jakoby samostatně a kreativně. Ale oni mě zapomněli říct, že když ten vědec dozraje, že povede tým a že ten tým může růst dál a že jednou skončí tak, že ty lidi povede. To mě ale zapomněli říct na začátku. Vánoce jsou sice již dávno za námi, ale pojďme si ještě užít všechna ta krásná světelka. Ale pozor! Věděli jste, že i světlo může znečišťovat naše prostředí a škodí nejen nám, ale také zvířatům a vůbec celé přírodě? Znáte to? Když v létě vyrazíte z města do přírody a jste okouzleni tím, že jsou v noci vidět hvězdy? Přirozená noční tma se ale čím dál více ztrácí ve světle umělého osvětlení. Tma se stává vzácností, a to nejen pro člověka, ale i pro živočichy, což sebou přináší řadu nepříznivých následků. Střídání tmy a světla synchronizuje naše vnitřní biologické hodiny, odborně takzvaný cirkadiální systém, který řídí celou řadu pochodů v organismu a který ovlivňuje imunitu i celkové zdraví člověka. Dochází k tomu, že se ten organismus svým způsobem vyčerpává tím nočním světlem noci, protože se neustále ty hodiny myslí, že tak trochu den, nejsou si jisté, tak z toho mohou vzniknout patologické poruchy. První nemoc, která dneska je, tak je bohužel rakovina, kde je znatelný nárůst u těch lidí, kteří žijí exponovaně v noci světlem. Ale pak je to taky hypertenze, je to obezita a pak je to například Alzheimerova choroba. Čili není to jenom to, jestli se cítíme komfortně, jestli se dobře vyspíme, ale jsou to už některé civilizační choroby. Ve světelně znečištěném prostředí žije více než 2/3 světové populace. V Evropě a Spojených státech je to 99% obyvatel. V České republice jsou světelné znečištění nejvyšší v Praze, Brně, Ostravě a Liberci. Naopak nejméně jsou světlem znečištěny lokality v chráněných územích, především na Šumavě, v Beskydech, Jizerských horách, v Českém Švýcarsku a v příhraničním pásmu Národního parku Podyjí. Jak se dá se světelným smogem bojovat? Když se nad tím každý zamyslí, že se dá svítit špatně, dobře, nezdravě, zdravě, tak je logické, že by vlastně si měl udělat sám pro sebe takový vnitřní audit. To znamená, že by si měl říct tak dobře, tak budu svítit jenom tam, kam je potřeba. Nebudu svítit někomu na zahradu, nebudu tím někoho oslňovat ani obtěžovat. Vyberu si teplotu chromatičnosti, to znamená barvu světla, takovou tu co nejvíce žlutou nebo takovou tu teplou, abych tam měl co nejméně modrého světla v tom spektru a budu vlastně svítit ohleduplně zdravě pro sebe. A když to tak vezmeme, tak každý ten člověk je obyvatelem nějakého města, má svého starostu nebo svého primátora, má dostupné informace www.světelneznečištění.cz, je k dispozici, kde najde příručku pro šetrné osvětlování, vydanou třeba Ministerstvem životního prostředí se svazem města obcí České republiky a může to vlastně potom svém starostovi nebo primátorovi chtít. Světlo ve veřejném prostoru už neznamená buď zapnout nebo vypnout, ale my máme velmi chytrou technologii, která dokáže regulovat v průběhu noci, tak aby svítilo přesně jenom kdy má, kam má a tak, jak má. A jde jenom o toto instalovat. Jenom chtít. Víc už se toho do lednového dílu nevešlo. Vyjde zdar a budeme se na vás těšit zase za měsíc. Jo, a nezapomeňte zhasnout všechna ta škodlivá světla. Hej.